Díl první. Cesta ninji. Na ukutí dokonalé zbraně je třeba správného kovu a vysoké teploty. Schladíme a hotovo! Šel si na to z hurta, Kaji. Větší trpělivost. Být táta naživu, řekl by... Já vím. Rozdmíchej si výheň, jak chceš, ale zkušenosti přes noc nepřijdou. To platí pro tebe, Nio, ale já budu mnohem lepší kovář, než byl náš táta. Tvůj kov je halsný a těžký. Dobrý, chceš-li jiného zpomalit. Špatný, nechceš-li být viděn. Nástroje pro samuraje. Ale jistě nic pro ninju. Pro ninju? V těchto končinách, abyste ninju pohledal, dědo. A dílna se jmenuje 4 zbraně, ne čučení na ně. Buď si něco kupte, nebo si jděte sypat urážky jinam. Škoda. Očekával jsem tu něco speciálního. Tak vám... On ale... nevadí. Jo, já jdu první, prosím, já bych tam fakt smrti rád. Co, hlupáku, ty už ale jsi po smrti. Hlídej se laskavě trochu tady před panem Samukajem. Ze vší úctou, pane, posledně jste mi slíbil, že budu moct jít první já. Pardon, chlapci, tenhle je můj. Myslete na to, co je naším cílem a najděte tu mapu. Útok! Co jsou tihle zač? To nevím. Zůstaň. Byl ty? Měla se zdržet zpátky. A proč? Aby jsi to užil jen ty? Nikdy nehledáš pořádně. Au! Ty nikdy nehledáš pořádně. Co? Ta mapa! Jejde. Ninjago! Sensei Wu, nějak ti to tvý spinjitsu zrezlo. Nevíš, že se ostří nejlépe brousí o kosti Samukaji? To ne. Ninjago! Lord Garmadon nařídil unést tu holku. Lord Garmadon? Nio! Unesli Niu. Říkal jsem to. Špatné. Mohl jste snad něco udělat. Mohl jste použít to své špiň-icu, nebo co? Spinjitsu. Ale neudělal jste nic. Jdu si pro svoji sestru. Kam oni šli, tam živí nemohou. To byl Samukaj, král podsvětí. A jestli je navíc pravda, že plní rozkazy lorda Garmadona, potom se obávám, že je to ještě horší, než jsem si myslel. Lord Garmadon, podsvětí. Co máme pro ně tak důležitého? A proč mi unesli sestru? Pro ně důležitého? A co třeba samotná podstata Ninjago?
Dávno předtím, než dostal čas své jméno, bylo ninjagou vytvořeno prvním mistrem spinjitzu s pomocí 4 zbraní spinjitzu. Kosy zemětřesení, nunčaku blesku, šurikenu ledu a meče ohněm. Tyto zbraně byly tak mocné, že nebylo člověka, jenž by je dokázal ovládnout všechny. Když pak zemřel, zavázali se chránit zbraně jeho 2 synové, ale toho staršího zachvátila temnota a chtěl se zbraní zmocnit. Bratři se spolu pustili do boje a starší byl poražen a vypovězen do podsvětí. Mír se navrátil a mladší bratr zbraně ukryl. Věděl ale dobře, jak jeho starší bratr lační pomoci a tak ke zbraním postavil hlídače a ze strachu z vlastní smrti stvořil mapu, již měl střežit čestný člověk. Tím čestným mužem byl tvůj otec a starším bratrem je Lord Garmadon. A já ty strašlivé zbraně musím najít dříve než on. A vy jste ten mladší bratr? Přišel jste sem hledat tu mapu? Ne, hledal jsem něco důležitějšího. Tebe. Můj bratr nemůže vstoupit na tuto zemi, takže je zřejmé, že uzavřel se Samukajem obchod. Kdyby se zmocnil všech 4 zbraní, zřejmě bych ho ani já znovu nedokázal zastavit. Ale ty máš v sobě velký oheň. Naučím tě, jak jej ovládnout, využít a stát se mistrem spinjitzu. Hele, to mi teda hodně lichotíte. Ale musím zachránit sestru. Ne se plést do sourozeneckých sporů. Neohrabanče, vždyť ty si neporadíš ani s mým malíčkem. Chceš-li získat zpět svou sestru, musíš zkrotit oheň, jenž v tobě hoří. Jen pokud se staneš mistrem spinjitzu, můžeš se klidně postavit Lordu Garmadonovi. Jak dlouho bude výcvik trvat? Trpělivost. Připraven budeš, až přijde čas, ani o minutu dřív. Jdem do chrámu? Mám se učit bojovat v stánku klidu a míru? Ne bojovat, cvičit. Než se staneš pravým ninjou, musíš nejprve sám uvidět, co ostatní nevidí. Vždyť to nic není. Teda, tohle mě naučí ten prima pohyb? Ha! Do toho. Než dopij čaj, dokončí celý výcvikový okruh. Pak uvidíme, zda jsi připraven. Dnes si neuspěl. Zítra to zkusíš znovu. Neuspěl? Ještě jsem nezačal. Trpělivost. Neuspěl. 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 Zase neuspěl. Neuspěl.
Chcete jednu kostku? Nebo dvě? Hm, Tak, už se začnu učit spinjitzu, o kterém jsem slyšel. vždyť už se ho učíš. Poslední zkouška tě čeká zítra. Co? Radím ti, dobře se vyspí. Fakt, jo? Tak to máš. A znova. Jejda.